Ahoj, já vás zdravím u nového videa. Tentokrát jsem si říkala, že bych pro vás natočila tipy na dárky ke třetím narozeninám. Vlastně nejenom ke třetím narozeninám, protože když tak koukám na to, co jsem si pro vás připravila, tak si myslím, že mezi druhým až třetím rokem to bude docela ideál. Ráda bych do toho zakomponovala i trošku o oslavě, kterou Elenka měla. Já už jsem o ní sice psala na Instagramu, ale říkala jsem si, že vlastně do tohohle z toho videa by se to poměrně hodilo. Jak už teda jste možná postřehli, kdo mě sleduje na Instagramu, tak my jsme dělali oslavu ve stylu Frozen. Já jsem si vždycky říkala, že tyhle ty oslavy jako tematicky jdou mimo mě a že je dělat nebudu. Ale když pak vidím, jak to vlastně Elence dělá radost, tak jsem si říkala, že to hecnem a že to dáme. A samozřejmě, jak už jsem psala, nabízel se i Peppa Pig, který teďka u nás dost frčí, nebo Bing, ale mně přišlo, že to Frozen se k tomu listopadu docela hodí líp. Takže to bylo ve stylu Frozen. Dort naprosto dokonalý a výborný mi dělala Míša Zdravá blondýna. Bohužel je nedělá na zakázku, ale měli jsme od ní už vlastně po druhý a byl fakt perfektní. Balankovou výzdobu jsme měli z Bubble Fug, kde mají vlastně i nějaký ekologičtější ty balonky. A sušenky, které vlastně byly s různýma obrázkama z Frozen, byly od Ester Vidy, kterou najdete tady. Občerstvení jsme měli ze Špejle z Bystra. Musím říct, že takhle zpětně, i obsah nic z toho není sponzorovaný, nemám prostě zkrátka dávám tip na to, jak jsme to měli. Hnedka vám řeknu ještě k tomu trošku víc. Já bych to upřímně, kdybych to dělala znova, tu oslavu teďka těch třetích narozenin, je možný, že za rok Elenka bude povahově zase třeba někde jinde, tak bych to upřímně uchopila asi trošku jinak, protože mně nedošla jedna věc a to je ta, že Elenka nemá ráda pozornost. To znamená, že připravit jí sice super oslavu, ale s tím, že ona tam vlastně musí přijít, všichni jako a všechno nejlepší, úplně nebylo ideální. Elenka nechtěla vůbec do té místnosti jít, nakonec šla do jiné místnosti, kam se šla hrát s dětma a do té jakoby hlavní vyzdobené místnosti přišla až po hodině. Takže to nebylo jako úplně ideální. Změnila bych třeba to, že tentokrát bych to i chystala s ní a vlastně s ní bych třeba ty hosty chystala, vítala, aby vlastně byla u toho a ten nápor byl jakoby postupný. Tak to si trošku jakoby vyčítám, že jsem měla zvolit jako jiný postup, ale stalo se. Myslím, že i tak si to nakonec hodně užila. Když jsem se jí ptala, jak se jí to líbilo, tak říkala, že dobře a byla nadšená, měla tam dárky, pak se s tím teďka pořád hraje, balonky má vyzdobený doma a tak. Co bych možná taky udělala trošku jinak, je to, že ta oslava vyšla nakonec hrozně draho. A vlastně si zpětně říkám, že to nebylo úplně nejlepší rozhodnutí. Asi bych oželela i ty sušenky, které vyšly dost draho. A třeba bych jich vzala buď jenom pár, nebo vlastně vůbec. Takže myslím si, že třeba co se týká té výzdoby, tak bych to tolik nepřeháněla, protože v závěru Elence nejvíc nadšená byla z kamarádů nebo vlastně z dětí, který tam měla, že si mohla hrát, že mohla jíst sladkosti, že měla dort a byla prostě taková pohodička. Takže asi bych tohle z toho udělala jinak, myslím, že by to docela ubralo i stresu u mě, kdy to ráno chystáte, musí tam být všechno, aby bylo to pintlich. V závěru si myslím, že taková ta jako rodinná atmosféra, kdybychom si to udělali na pohodu, by asi byla pro všechny taková přívětivější. Tak to je takový ponaučení, ale člověk prostě zjišťuje v pochodu, v průběhu, ale hlavně, že myslím, že i tak to dopadlo dobře, že si to snad všichni užili. Já jsem byla teda úplně vyšťavená večer, ale bylo to fajn. Teďka k těm dárkům, ať už vás to nezdržuju, chtěla jsem jenom dát takový úvod, protože byly nějaký dotazy na to, odkud co je, tak jsem si říkala, to takhle aspoň shrnu. Co se týká dárku, my jsme Elence dávali jenom jeden dárek, který si přála a to byla koloběžka. Tu tady nemám s sebou, dám vám sem aspoň takhle fotku. Je to značka Bird, je to koloběžka pro děti, oni mají teďka i ty elektrický a dostala jsem na ní tip od Míši, protože jí má její Oliver a říkala, že je fakt skvělá, hlavně i do terénu, že s tím projedete víceméně kdekoliv, že se na ní super vyjezdí, je fakt jako stabilní, nemá to žádný ty rozvyklaný kolečka a hlavně jak to máte dvě vepředu, jedno vzadu, tak je to samozřejmě i snaží na stabilitu i pro ty třeba menší děti. Elenka na ní jezdí furt, neumí s ní ještě zatáčet, protože má specifický zatáčení, kde vlastně vy zatočíte nakloněním řídítka, není to otočením, ale věřím, že to je všechno o nějakém zvyku a podobně. Ta koloběžka nepatří mezi ty nejlevnější, nicméně když máte pod čepicí a nejste líní a hledáte, tak ji můžete třeba někde najít na bazaru. Já jsem měla mega štěstí, že jsem ji našla na Vinted u paní, která ji prodávala, protože prostě její dceři nesedla, takže jsem ji kupovala v zásadě, myslím, skoro za půlku, což už je jako snesitelné. A druhý tip, pokud ještě nemáte, tak doporučuju odrážedlo.
teďka nevím, jak se tomu říká, není to kolo se šlapkama, je to vlastně kolo bez šlapek, kdy se to dítě odráží. My máme od značky Jedu, typ Tudu a je to naprosto geniální, Alenka to miluje, fakt jsme na tom v létě byli skoro furt, jezdila na tom výlety a fakt jí to strašně baví, plus si myslím, že je skvělý, že opravdu to dítě se naučí nějaký balancu, stabilitě i vlastně odhadu, dalo by se říct, aby to někam nenapralo. Párkrát taky skončila v lampě, když koukala okolo. Ale to je naprosto skvělý. Zase vám tady dám fotku, nemám ho u sebe, protože je to trošku větší věc, takže jsem ji tady nebrala. Nicméně fakt jakoby tyhle ty dvě věci doporučuju, pokud vaše dítě nějak rádo sportuje, si myslím, že každý dítě, aby mělo pohyb, když jdete na procházku ven, tak tohle je geniální věc. Co vám budu ukazovat teďka ty produkty, tak vlastně všechny, když na to tak koukám, tak jsou z Agátina světa. Víte, že já s nima mám spolupráci, díky tomu i pro vás můžu mít kód, který je pořád stejný, IGF Made in Prague 10, který můžete využít na 10% slevu. Takže když se vám tam cokoliv bude líbit, tak aspoň taková jako malý ušetření, tak snad to využijete. Nicméně pokračujeme v typech. Jeden z dárků, který si myslím, že je takový vděčný a není to jenom pro tří lety, je to, řekla bych, klidně od jednoho roku, možná od těch dvou, kdy to dítě to víc vnímá. A dál taky samozřejmě nějaká panenka, nebo samozřejmě. Myslím, že většinou k tomu tíhnou ty děti a nejenom holčičky. Myslím si, že pokud vidíte, že máte kluka, který se rád třeba stará o plyšáky, tak si vlastně říkám, proč mu tu panenku nepořídit nebo ten kočárek. Protože mi to hrozně hezký. Můj taťka, když byl malej, tak dostal taky kočárek, protože ho to hrozně bavilo. A mně to přijde krásný, že babička nebyla v tomhle tom nějaká jako striktní, že ty seš kluk, budeš si hrát jenom s autíčkama. Takže panenka. Už jsem to zase rozebírala několikrát na Instagramu, měla jsem tam pro vás i soutěž, ale pro nás u panenky bylo strašně důležitý to, rovná mi ukážu, máme tohle od Pomea, aby byla měkká, což tohle má měkký tělíčko, zároveň je mrkací, je lehká, dá se vyprat a má hezký obličej. Což si myslím, že kolikrát se ukázalo jako kámen úrazu, že fakt jakoby ty panenky jsou dost děsivý. No. Má nádherný oblečky, který vlastně šije návrhářka, která má nádherný oblečení. Fakt, jako když si projdete tu sadu, co má Agátin svět, tam tu nabídku, tak je to docela úlet, že byste nači koupili všechno, takže se musíte docela krotit. Ale ty oblečky šije dokonce návrhářka, je to z nějakých i recyklovatelných materiálů, takže vlastně můžete mít i dobrý pocit, že to je takový jako ekologičtější možnost. Má to spoustu doplňků od kočárky přes vaničky, po takovýhle přenosný postýlky. Máme ještě nosítko, který Alenka nosí, že panenku může nosit na sobě, protože to vidí u mě, když vlastně nosím Bertise. Takže v tom mi to přijde fajn. A pozor, můžete si vybrat barvu očí, jo? Takže nemusíte mít ten modrookou princeznu, ale můžete si vybrat i hnědookou, jako třeba má vaše dítě, což mi přijde taky takový bonus, že vlastně je to takový víc personalizovaný, řekněme. Tak to jsou panenky Pomea. Mrkněte se na ně, fakt jsou krásný a já mám rád, že takovéhle panenky vznikly, protože my, když jsme kupovali panenku dřív, tak jsme fakt nemohli sehnat. Já, když jsem byla malá, tak jsem přesně měla tohle s tou měkoučkou a měla jsem jí hrozně ráda, takže jsem měla rád, že něco takového se na trh dostalo, nebo možná jsem špatně hledala. Potom, myslím si, že v tom věku 3 let už to dítě si chce i víc hrát nebo zvládne hrát společenské hry, takže my máme různý Pexesa, už jsme hráli i Černýho Petra, ale na co já nedám dopustit, tak jsou hry od Hubba. A konkrétně tenhle ten první sad, který je vlastně pro děti 2+, takže vidíte, zase se pohybujeme v nějakém jako rozmezí, tak je naprosto geniální. Je to jedna z prvních her, u kterých fakt Alenka vydrží dohrát až do konce. Je to super, že se učí pravidla, učí se nějak, jakoby, kdo jak hraje. Zároveň je to dobrý i na motoriku, i na procvičování barev, protože vy tam máte takovýhle krásný dřevěný ovoce. Házíte kostkou, je tam i ten kos a fakt je to super hra. Takže tohle je něco, co za sebe doporučuji. My máme od Huby ještě nějaký včelí úl, pak tam máme krmění medvídka. Všechno jsou hry, které mají už nějaký pravidla a myslím si, že pro ty děti je to docela fajn. Zároveň, hele, co si budeme, je to zábavný i pro vás, protože pořád vymýšlet nějaký aktivity je docela náročný. Takže když si pak sedete k té hře, tak myslím, že ten čas jakoby jinak utíká, i vás to baví a ono v závěru jako taky je to důležité, aby to bavilo i vás. Když jsem u těch her, tak možná na to navážu a musím doporučit jak pro kluky, tak pro holky tuhle tu Pop to Play puzzle od Dieka. Prosím vás, je úplně jedno, jestli doma máte kluka nebo holku, garantuju, že to bude milovat naprosto každý. Je to
jsou to pucle, ze kterých si můžete složit silnici. Máte tam strašně moc možností, zároveň samozřejmě kreativitě se meze nekladou, takže pokud si sestavíte jinak, je to jenom na vás. A Elenku to fakt baví. Stavíme to docela často, k tomu stavíme ještě takový dřevěný kostky, máme už docela sadu autíček, takže my jsme připravení i na Alberta, že už jakoby má do výbavičky. Ale fakt je to super a je dobře, že to je i přenosný. Já se to třeba můžu představit, že když půjdeme na dovolenou, že to dám do nějakého pytlíku, vezmeme to sebou a dá se to vlastně víceméně kdekoliv rozložit. Takže tohle to je za mě taky fakt super tip. Co se týká nějakých aktivit, tak Elenka má hrozně ráda samolepky. Já jsem říkala k narozeninám, že ať jí nekoupujou hračky, těch máme dost a už jich víc nechcem, ale ti kupujou věci na tvoření. Zároveň blíží se, nebo už je zima, člověk pak vymýšlí, co s těma dětma doma dělat. A takže my máme doma spoustu teďka omalovánek, vystřihovánek, pořád něco modelujeme, co nás modelí. Agátin svět má tuhle tu krásnou, my s tím jedeme víceméně furt. Zároveň teda, co se týká dalších aktivit, tak Alenka miluje samolepky, jak už jsem říkala, najdete tam spoustu takovýchhle knížek, například tyhle ty prázdniny. Měli jsme to i na dovolení, jsme to brali sebou, kdy vlastně lepíte na jednotlivé stránky samolepky, vždycky podle toho, co k tomu patří, tady jsme třeba dělali letní tábor. A u toho fakt jako docela vydrží Elenka i já, mě to taky docela baví. Akorát se musím ovládat, abych jí jako furt nekomandovala, kam má co dát a dělala si to podle sebe, protože známe to, občas je to těžký nepodlehnout svýmu dětskýmu já. Takže samolepky za mě taky super tip, zároveň to vlastně vypracujete a pak ten sešit můžete úplně v pohodě vyhodit, takže se vám doma nehromadějí zbytečně věci, ale máte nějaký jako smysluplný aktivity. Ještě budu pokračovat, co se týká tvorby. Tak tohle to mě nadchlo, když jsem byla na tvořivých dílničkách, co vlastně dělala Agátin svět, taky jsem vám o nich říkala, tak jsme tam měli tohle to. Jsou to takový vymalovánky, kdy vlastně vy tečkujete, já vám to zkusím ukázat, kde vy máte takovýhle čupkovací fixy, ve kterých je voda, ale který netečou. Můžete s nimi jak čupkovat, tak malovat. A super je, že ono to má takovej štěteček, takovou houbičku. Takže vám to nikde nevyteče, což si myslím, že je taky docela žádaný. Ale funguje to tak, že to dítě vlastně vyčupkuje. Funguje to tak, že to dítě vlastně vyčupkuje obrázek podle předlohy, pak se to vloží do takovéhle šablony a vlastně tím ta kočička se stane jako vymalovaná. Je tam několik obrázků, takže můžete buď dělat tohle, nebo hele, víceméně my s těma tě malujeme i extra mimo, když něco zdobíme. Ale je to zase taková hezká kreativní věc, myslím si, že ty děti by to mohlo bavit. A zase, hele, bude to bavit i vás. Pak tady mám kategorii knihy. My knížek máme fakt spoustu. Já miluju knížky, snažím se k tomu Elenku nějak tak vést. Čteme hlavně před spaním. Přes den se mi to tolik nedaří jí uklidnit, abychom se šli číst. Nicméně večer to je takový naše většinou pravidlo. Mám tady dvě knížky, které si myslím, že jsou opravdu 3+, možná i pro trošku starší, ale od těch 3 let je zvládnou vnímat a mně přišly hrozně zajímavý, i že jsou nějakým způsobem zase, že to dítě můžu jako posunout dál. První je knížka Farma, která je od nakladatelství Svojka. A mně se hrozně líbila v tom, že já nevím, jak to mají vaše děti, ale Elenka miluje, když ta knížka je interaktivnější, dejme tomu, v tom, že tady odklopujete různý vlastně okýnka. A ta knížka Farma je o různých zvířátkách, kdy přímo vysvětluje, kde se berou třeba mlíko, proč kravičky dávají mlíko, jak se dál zpracovává, co se z nich dělá, jak se o ně vlastně stará. A je to docela zajímavý, pak tady je třeba z oslepicích, kurník, kde bydle, jak se vybírají ty vajíčka, proč je každý vajíčko třeba jinak barevný a podobně. Je to takový, myslím si, že to je knížka, která vám vydrží na trošku díl, že to není nějaká vyloženě jakoby ta dětská, ale že se z ní docela dá to dítě edukovat, řekněme. I v pozdějších letech. Tady je doporučovaná mezi 4. a 7. rokem. Elenka už teďka, některé věci tam jsou složitější, takže spíš to vypravím svýma slovama, ale to, jak tam může odklápět ty okýnka a je tam spoustu zajímavých informací, tak většinou si v tom vždycky něco najdeme a Elenka jí má docela ráda, jakoby chce, abych ji četla častěji. Pak mám tady druhou knížku, která se jmenuje Co dělají pocity. Pokud sledujete různý mama profily nebo ty psychologičtější profily pro děti, tak tam ta knížka byla mnohokrát doporučovaná. Tak jsem ji koupila taky. Je doporučovaná od 5+. Takže já, když jsem ji poprvé otevřela, tak jsem byla, nechci říct zklamaná, no byla jsem zklamaná, že jsem věděla, že to ještě pro Elenku není to pravý ořechový.
Ale teďka jsem teda poprvé po ní sáhla, že jsme si ji večer četli. A je to docela zajímavý, protože vlastně každý pocit, tam je, je to vlastně teda o pocitech překvapivě, ale je tam trošku i zvězetení, co ten pocit dělá. Myslím si, že to může být fajn v tom, že to dítě pochopí, jak se cítí, dokáže třeba líp vyjádřit ty svoje emoce. Je tady třeba jedna stránka, kde je napsáno, že radost skáče po trampolíně. Čímž vlastně se chce znázornit ta radost. A my jsme se dostali, třeba jsme projeli jenom 5 pocitů, není to o tom, že si sednete a projdete tu knížku, ale vysvětovala jsem u každého, co to třeba znamená, protože tady byl pocit, který Alenka neznala a ptala se mě, co to je, jak se vlastně u toho člověk cítí, a to je zvědavost. Takže vlastně jsme si vzali stránku, přečetli jsme si o zvědavosti a pak jsme si povídali o tom, co ta zvědavost je, kdy ji cítíme a podobně. Takže si myslím, že i takhle se s tím dá pracovat. Spoustu knížek a hraček přizpůsobuju i sama tomu věku nebo tomu, co zrovna Alenku zajímá. A snažím se jí to předávat tak, aby jí to nějakým způsobem bavilo. Ale zase, tohle je knížka, která vám svým způsobem vydrží a dá se k ní vracet a myslím si, že může to být pro to dítě zajímavý, že se zvládne ty emoce trošku líp popisovat. Ale no... Pak mám knížku, kterou jsem bohužel nevzala, ale já už jsem ji několikrát vychvalovala, a to je Rok na. My máme rok na venkově, rok na trzích, rok ve školce. Je to knížka, která je klasicky jenom ilustrovaná a vy si tam vlastně povídáte. Máme tam i roční období, kdy jedete od ledna až po prosinec, kde víte, co dělají zvířátka, jak se zazimovávají, co dělají v létě, kdy se jim rodí mláďata a podobně. A myslím si, že v tomhle tom je to super, když se o toho můžete povídat a Alenka vždycky si vybere třeba jedno zvířátko a to vlastně postupně sledujeme a podobně. Tak dávám sem fotku, co myslím, ale to je fakt jako naprosto skvělá věc a doporučuji. Co se týká spaní, tak my máme ještě jednu věc, kterou jsem teďka koupila nově a která je zase pro rodiče, kteří si rádi s dětma něco vymýšlejí, povídají a chtějí mít to večerní usínání trošku, řekněme, zajímavější. A to je tohle to posviť a vyprávěj. Jsou to kartičky, kde si tam svítíte baterkou a vlastně na stropě, na zdi se vám ukazují různý obrázky. Super je, že vy si tak můžete tvořit třeba svůj vlastní příběh nebo svoji vlastní pohádku. A musím říct, že se to u nás taky docela osvědčilo a Alenka se na to těší, když tohle zrovna vybereme, když třeba zrovna nečteme. Mimochodem se týká uspávání, vůbec to nepatří tady ke třem letům, ale naprosto miluju podcast Zachumláno. Je to relaxace spojená s pohádkou a pro děti podle mě super na uklidnění. Minimálně já u toho vytuhnu vždycky. Tak to je takovej tip. To je z tipů na dárky všechno. Já jsem nechtěla to tady přehltit jako věcma, protože sama to nemám ráda. Nemám ráda, že doma máme milion věcí, takže jsem spíš vybírala takový jako kreativnější hračky, který opravdu se hodí i nějak k tomu věku, i když u těch knížek to nevypadá, ale fakt jako je máme rádi, i když jsou Alence 3. Takže jsem se to snažila brát trošku minimaličtější. My vždycky vybíráme spíš jeden větší dárek, než abychom jich měli kupu, ale pokud byste neměli z čeho vybírat, třeba i k Vánocům, tak doufám, že vás to se nějakým způsobem inspirovalo. A budu ráda, když třeba dáte ostatním maminkám, nebo tatínkům, babičkám, dědečkům, nevím, kdo na ty videa kouká, tak když jim dáte třeba tip do komentářů, co kupujete vy pro vašeho tříletýho potomka, co se u vás osvědčilo, a věřím, že nějak by nám tady mohlo vzniknout takový hezký uskupení typů na dárky. Tak jo, to je za mě všechno. Moc děkuju za pozornost a mějte se krásně, budu se těšit zase u dalšího videa. Ahoj!